zpracováno, bylo finále na 100 metrů volný způsob. Jedna z královských disciplín. Ale co do programu, když už jsem říkal, letošní nejlepší výkon je v držení Petry Kosové, která byla na dráze číslo 3. Petra Kosová plavala dopoledne čas 59.78 a pod 59 plavala Jitka Kutičková na 4 a Anna Lechnerová na 5. Na 50 metrech na jedničce Barbora Olšavská ze Slavie Plzeň 27.88. Jitka Kutičková na 4 28.23. Takže čtyři chlapky, nebo jedna pak doma, takže počkáme na celé výsledky.